Zvuk od čvaračka. A opět děláte pohledy a zvuky. Recitujete nebo co? Počkejte, to bude pánčík toto. Startuje Škodovinku. Tak já nevím, on hrál řidiče nebo co? Já tam dávám. Je vycucaný. Chudý, Jo, jako že máte idoly, jo, vlastně, jo. chudý, to se vás naznačil chudý, ale tak to. Pardon, to je od mene, celobo to je tak kladomenia. Pořád jako chce být velký, jo, jako velký herec to pustí. Důvody. 7 důvod. 7 prváčky spozru. 7 důvod. Lome už boli? První. Dává autogramy, to je lehké. 8. To já bych se bude dávat autogramy, to naučit. Teď přicházíme k tomu, jo, rozumíte? Tomu. Prvních 7 to je jednoduché, to dá leckdo s tímhle. No půjde na šaty. Jo, jako. A skončíme to tu. Všechny můžete, všechny, jo. Všechny. 7, 8, 9. No to nevím, to je co robíš. Nevím. Je to nadpisa. Je to 8 svobody na 7. Mám to. Šťastný si? To možná čovat. To je nová značka, jo. Myslím, značka pí. Já si svobody hraní. Neudělal. Tak jo. Lucky nose. Co to teď jak to děláte, jo, jak to volá? Jo, co děláš, roste koste, co děláš? Ty jsem to nepochopil, ale porozmyšlel. Pane řediteli, teď bychom ho jako měli... Řediteli? Direktor, to být každý direktor je ředitel. Direktor je ředitel. Jako vy jste director, a to je režisér, já jsem to špatně přeložil, jo. Pane režisér, co s ním? Vyhodíme ho 3 let ze Slovenska, přišel, pěšky. A my jsme tě pozvíte. V Praze. Proto je vám tak mladé, jo? Praze, to je Praze. A čo jsme to tu dneska mali na robotě? Jo, jako ten casting jsme dělali. Hodně lidí, až je dobré bylo. Dobře, pospal jsem. No. No, jsem cestoval na hlavnosti, no. Jo, jako ještě neodcházíte, jo, jako jste se prošel, já nevím, do baru a pak byste musel zpátky. Máte to. Ještě to dostal, jo, poděkujte, pan to místo. Tam jsem zveníte, jak měl povědět. Co to je? On vám děkuje.